Takže čau lidi, zdravím vás u mého prvního videa, je to pozvánka na server Galaxy Patchba, tak teď se jmenuje ten mod a jedem si ukázat, kde se dělají řidičáky. V tomhle modu jsou klany, gangy, house systém je tu, kupování aut, prostě všechno. Bude se postupně přidělávat VIP, si zde můžete koupit, tady už se nám ukazuje takže tady a tady si můžete udělat řidičský průkaz. Je to v LV. Teď si ukážeme LS, kde se dělá zbrojní průkaz. Já vám to radši tam dojedu, abyste viděli. Nebo stačí napsat online administrátorům. Stačí /admins napsat a trošičku jsem zabloudil. Tady stačí dát Enter a jsme u toho. To vás sportné téma, tady si koupíte zbrojní průkaz. Teď si ukážeme kupování aut. /Vank. Tady je jedna, kde si kupujete auto. Můžete si koupit i firmu a takhle. A tady si koupíte auto, já vám ukážu. Ovládáte ho /garáž. Já už tady mám na tady, vlastně tady, ono je těch vehiklů shopů asi 5 nebo 6. Ukážeme si asi 3. Auto si můžete taky zaparkovat, /park. Normálně. Teď si ukážeme nějakou firmu, jestli tady najdeme. Třeba tady tu. Tu máte firmu, já si koupím. A tak já nemám peníze. To si prostě koupíte, nastavíte tržbu, tady jak vidíte, to vám bude vydělávat. Cena jídla, název a tak dále. Ukážeme house systém. Takže hned jsem zpátky. Takže jsme zpátky a toto je třeba moje vila. Ukážeme si ten house systém. Tady máte různý příkazy, vozidla si můžete koupit, já mám koupený jenom jedno. Můžete ho ovládat, přebarvit, prodat, respawnout, posíce vozidla. Teď si ukážeme, stoupíme. Asi budeme čít. Takže, když jdete do domu, dáte house, tak vám to vyšlo skiny, vybrat skin, tady si můžete koupit skin. Log, tady si to můžete uzamknout. Log. Weapon sloty, tady máte zbraň. Tady třeba nemám žádnou. Tady je toto auto, to jsem si koupil. Tady tu motorku, Vank. /park, to se vám automaticky zaparkuje. A po respawnu se vám to ukáže, klidně si to můžeme ukázat. Vidíte, a po respawnu se hned respawnu tady. Je tu hodně vil na prodej. Tak, dobrý.
si ukážem jeden z těch vehicle shopů, ten druhý, kde se prodávají motorky, pak tam je i letadlo. Je tu také car menu, stunt, všechno si ukážeme. Tak, tady je ten motor na motorky. Tak. Teď si ukážeme stunt park. Tady máte různé etapy. Od první etapy se začíná. Si vezmeme třeba motorku nebo Chestera. A nebo si ukážeme to car menu. Normální car menu, typický. Takže se na to podíváme na nějaký ty jumpy. Tady normálně Stunt Park znáte. Dáme si Stunt Park 7. Ten je vlastně nejhezčí. Tady musíte najít vhodnou cestu. Nejhezčí je samozřejmě tohle. Tady vlastně jsou různé. Je tu i parkour. Dá se tady normálně vyjumpovat až nahoru, vyvést eventy a tak. To myslím, že je všechno, co jsme si chtěli ukázat. Budeme se na vás těšit i perem pod popisek videa. Je to moje první video, takže doufám, že to chápete. A čau čau.